Za dalekými horami, za dalekými řekami a za mnoha updaty býval kdysi jeden tank, který se také nazýval pojízdný bunkr, pojízdný německý bunkr. Vítejte, dámy a pánové, tady je Super Kavaťák a tohle to je další replay ze hry World of Tanks a úvod, který byl věnován stroji VK45.02B. Tenhle ten stroj kdysi býval ve vodku hodně, řekněme, žádán pro personální mise. Proč? Protože tenhle ten stroj měl, on má pořád pancíř, ale tehdy ten pancíř měl větší váhu než dnes. Tehdy ho měli problém penetrovat tanky, řekněme, na tom nižším týru, někdy stejného týru, vůbec zepředu. Velký problém. V podstatě hlavní weak spot byl tady tahleta malá bradavice na té věži. Samozřejmě od té doby se hodně moc změnilo. Tenhle ten stroj se skutečně používal na plnění dingacích misí. Nebylo to s ním jaksi nemožné. Zkuste to v dnešním World of Tanks. Myslím si, že se zlou potážete. A je to škoda, protože já osobně tenhle ten stroj jsem si velmi oblíbil a to jsem jej hrál už v době, kdy řekněme jeho sláva byla na ústupu. Ba co dneska? Dneska si to někdo VXP a řekne si nějaké VKBčko, co to je, k čemu je to dobré, když to má věž vzadu, když to nesklopí dělo, no ano, sklopí to, má to nějakých 5 stupňů deprese, jestli se nepletu, 18 stupňů pak zdvih, takže žádná velká hitparáda. Tenhle ten stroj skutečně býval v lecčem zajímavý, samozřejmě městská zástava je, i tam jste si užili, protože sidescrap, to uhlování s tímhle tím strojem a díky tomu, že má tu věž vzadu posazenou, tak šlo velmi, velmi efektivně. Líbily se mi i takové hry, kde jsem s tímhle tím strojem to prostě rozjel někde na Himmelsdorfu uličkou smrti a nepřítel celý nervózní začal panikařit a střílet a netrefovat, neprobíjet. No to byly zajímavé časy. Proti mě VK101P, jako tady se nebudu nějak ostýchat a prostě tím goldem to tam se budu snažit nacpat. A ani to nemusí stačit. 246 peněz se základní municí je takové jako na tyhle ty obludy dost někdy málo. 490 alfa. Tenhle ten stroj měl už tehdy 490 alfu, což zase ve své době bylo jako pěkné, to byly pěkné šlehy, protože rány za 490 dávala IS-7 třeba. Samozřejmě máme E-stovku, už tehdy dávala s tou hovkou za 750, to ano. Ale zkrátka, tohle to byl standardní gun. A ty petardy na týru 9 za 500, jako to jste chtěli. To zabolelo každého. Plus ten pancíř, když jste to nehráli úplně moc hloupě. Samozřejmě třeba Murovanka, na které jsem teď, není úplně mapa, kterou byste s tímhle tím strojem i tehdy chtěli potkávat. Víte, že já už jsem to tady rozjel na to VKčko. No takhle jsem si říkal, to nebude úplně dobrý nápad, když tam vidím, jak tam jede ta Isuna. Nejprve dodělám tady to VKčko, navíc když se mi takhle krásně staví bokem. A pojedu vpřed, pořád jsem si kontroloval tu levou stranu. Mám 1250 na cinkáno, ale za mě, mě bavilo právě takové ty snahy, kdy jako jedete dopředu a moc nezastavujete, což já tady díky tomu IKVčku, nechtěl jsem se tady úplně dostat do křížové palby, protože samozřejmě ty boky jsou a byly vždy u VKVčka slabé a tam zkrátka nebyla moc šance, že bych něco synchronal, ale tady pojďte se tigr, už po mně tady střílí hejčko, dal mi za jedna a já mu tam dal pěknou za 435, sice pod damage jak blázen, ale vůbec, že to byla trefa. Já pak tady po tom VKčku zapomněl, že mám nafuněné goldy, takže bohužel to bylo trošku nemilé, ale za 542 jako demolujete ty sedmičky, osmičky, to jste vždycky demolovali. Dnes už je to horší, dnes už je to samý autoloader a penetrace a pancíř, už ztrácíte jakoby tu výhodu,
kterou tenhle ten stroj měl. Vidíte, že z boku nemá to IKVčko problém, no ale sice zase put damage, na druhou stranu asi si nemůžu úplně stěžovat, že jsem mu dal ránu, jakou jsem mu dal, že jsem mu vůbec dal ránu, můžu být rád. Dojedu si pro něj, protože jinak by mě tady vyprudil a dal by mi určitě takové dvě, možná tři rány, ještě tady navíc Artina, je tady T30 vzadu, za zadkem ji mám, o, netrefil, jak já znám tu jeho bolest, jej, IKVčku už tady na mě hýtí, ale neúspěšně. T30 to zkusí znovu a on má malé dělo, takže smůla, chlapče, zkoušel jsem to na ten jeho weak spot. IKVčko ještě za zadkem, takže jsem nevěděl, jak na tom budu. Zase T30 bez problémů, malé dělo, opravdu to není tenhle ten stroj pak v ohrožení. Já jsem čekal trošičku, jestli pojede mi někdo pomoct, ale bohužel IKVčko, kdyby tam to IKVčko nebylo, okamžitě už to rozjíždím za T30. Neměl bych obavit, jestli by mi dal jednu ránu. On je navíc nepohyblivý, ten spodek má velmi papírový. Já jsem s tímhle tím strojem měl docela fajn hry, docela to bylo často i zábavné, jenže postupem času, kdy přicházely do hry stroje jako 703-2 jiné nesmysly a TDčka prostě s penetrací, sůčko 130 PM, no přijedete a on vám dá v podstatě kamkoliv za 530. Ještě ho navíc nespotnete, protože má to dobrou kamufláž. A nebylo to jenom o sučku, ale o dalších. No tak dnes už ta doba skutečně tomuhle stroji nepřeje v žádném ohledu. Už je to prostě hudba minulosti. A muselo by se asi změnit víc věcí. U tohle stroje musel by ten pancíř dostat, řekněme se, do nějakých zajímavých mezí a spíš užitečných, protože teď to dělo nenabízí DPMko, penetrace je v podstatě dnes 246 na 9, jako to není nějak zásadně velká penetrace. A, jako, ale tak, takový je život, hold některé tanky prostě jdou do propadliště dějin a VKBčko je jeden z těch strojů, který by třeba zasloužil nějaké to zlepšení, už jenom z nějaké takové jako nostalgie, ale uvidíme, třeba VGčko k tomu někdy přistoupí, ovšem máte tady stroje jako T69, které jsou ještě daleko horší plečky, no já netvrdím VKBčku, že je plečka, ale T69 určitě a na ní VGčko stále a stále zapomíná, respektive zapomíná na T69 v takové míře, jak by si to ten stroj zasloužil zlepšit, protože nějaké ty drobky, které sbírá, to je pořád na ten stroj málo a takový samozřejmě strojů je vícero a všechno jsou to ty stroje, které tady už byly kdysi dávno. Ještě výsledková tabulka, tankista hrdina pro VKB, tedy VK4502B, mám tady ještě velkou ráži, mám tady ocelovou zeď, což je přesně ta medaile, která na ten stroj dost často kdysi zdobila, a ani moc nezlobila, to spíš ten pancíř zlobil nepřítele. Dnes už je skutečně situace jiná, máte tady ty různé vipery a já nevím co všechno a spoustu autoloadrů a Škodovka T56, prostě to je tier 8 a podívejte se, co to může udělat s tím VKBčkem a kam s tím strojem to prostřelíte, to si úplně nejsem jistý, tedy myslím s VKčkem, jak kam prostřelíte tu Škodovku, to dělo není úplně dvakrát poslušné, je to skutečně na boj na hodně blízko a ani tehdy nemusíte trfovat weak spoty, i v tom replay jste to konec konců viděli. Druhá část tabulky je 5128 poškození, 2 kg a 1342 base expu. Na to, jaký to byl matchmaking, tak vlastně nebylo moc kde brát to poškození, takže nakonec přes 5000 si myslím, že je slušné. Druhé proč je to 2400 necelých, takže více než dvojnásobek v mém podání. 15 výstřelů, 12 zásahů a 11 průstřelů. Nacinkáno nakonec 3650, což je také slušné, ale před lety se s tím vlastním dalo skutečně nacinkat 5000, 7000, viděl jsem i nějaké šílenosti 10 000 a víc. To bylo možné a ty mise s tím plnit se dali daleko snáze, nebo byl to jeden z těch strojů, které na to určitě bych kdysi doporučil. Dnes už je ta situace jiná. Samozřejmě při takovém matchmakingu také to lze
Ne, že ne. Ještě nějaký 1260 asi, to znamená kombinované poškození nakonec nějakých 6200-6300. Rovnou říkám, tenhle ten stroj asi byste si neměli pořizovat, pokud nemáte žádný tier 9, to je spíš taková jako záležitost pro sběratele, no, pro nostalgiky, fajnšmekry. Je to jako zajímavé pojíždění a musíte skutečně chytit mapu, ideálně nějaký Ensk nebo něco prostě malého, městského, tak pak můžete i dnes s tím něco předvést, ale na většině map asi budete dost trpět, typicky nějaký Westfield a, nebo ta předsunutá základna, tam si myslím, že také to bude celkem o ničem, ale hold, tak to je. Tak jde hold doba a jsou tady nové tanky, silnější, bohužel silnější i na nižším týru, než je samotné VKBčko, tak co už neděláte s tím. Napište vy do komentářů, co vy a tahle ta německá devítka, jestli jste se expili přes tenhle ten stroj dále na desítku tehdejší a jak se vám to hrálo, jestli jste s tím měli výsledky dobré, špatné a hlavně jak jste s tím a jestli jste s tím plnili vlastně ty personální mise, jak jsem je zmiňoval, protože já tedy zrovna ano. To je všechno, díky moc za pozornost, pokud se vám replay líbil, můžete zanechat like nebo je zazdílet a můžete také dát odběr mému kanálu, pokud jste tady nový nebo pokud nemáte zvonek. A to už je úplně všechno, díky moc, mějte se a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí či návodu z vodka.